lodička, můžeme si s nima povídat. Jsme se pozdravili, jsme je krásně slyšeli. V dálce vidíme předměstí Kodaně, máme tam nějakých 6 mil. Jedeme 3 až 4 uzle, tak snad za 2 hodiny už tam budeme. Dávají už do nosu a my jdeme nakupovat. Úterý 16. vyjíždíme z přístavu v Dragoru, v pozadí most spojující Malmö s Kodaní. Na druhé straně maják Kodaň. O pár minut jsme nestihli otevřený most, tak budeme muset čekat další hodinu, ale nevadí, aspoň máme čas sledovat ranní cvrkot. Na jednu stranu je tu klid, na druhou stranu tu projíždí spousta lidí na kole do práce, lidi tu běhají, prostě ranní pohoda. Tamhle se koupají děvčata v centru. A i takhle lidi bydlí. Nádhera. Sem pojedeme někam zakotvit. Pán, co spouští mosty, říkal, že by tam nějaká místa být měla. Podařilo se nám najít krásné místo na zaparkování v Marienhaven. Parkuje tu spousta lodiček. Zamykáme lodičku a chystáme se na procházku Kodaní. obchod s oblečení na lodi. Most už je skoro zvednutý.
Kapitán si užívá plavbu, popíjí ranní kávičku. Sluníčku máme operu. A tady se kolem nás řídí turistická kanálovka. Marina nedaleko Malé mořské víly. Když se přijíždí do Kodaně, tak před Malou mořskou vílou. Taky nám doporučovali jako vhodné místo na bydlení, ale my jsme se nakonec rozhodli v kulturním centru, což byla skvělá volba. Tady jsou další bývalé skladištní budovy. Krásně rekonstruované, zřejmě byty, kanceláře. Natáčí a kochá se. Kapitán maká, kapitán sleduje dopravu, aby jsme se s někým nestrazili, a balí lana, přestože je to práce posádky. Máme z Kodaně, už jsme na konci. Tady jsou vidět jeřáby, kontejnerů, dalších nákladů. Středa podvečer, rozhodli jsme se, že zajdeme na něco dobrého. Jsme si vybrali tuto restauraci v přístavu a vybrali jsme si jedinou rybičku, kterou tady nabízí Platýze. Středa 17. večer. Přístav v Dragoru je po dešti. Plný klid, jenom ptáčci zpívají. Zítra brzo ráno se chystáme na přeplutí na jih. Uvidíme, kam nás vítr pustí. Doufáme, že daleko. Takže se rozloučíme tady se severem, kde se nám moc líbilo. V dálce symbolický most z Kopenhagenu do Malmö. Je čtvrtek, míříme z Dragoru směrem na jih. Je tak 5 Beauforta, vlny slušný, vítr taky, jedeme kolem 6 uzlů. Paráda je to. Je 8:30, frčíme směr jih. První rev, Gena celá, stoupačka, 4,5 uzle. Tady náš John Silver u kormidla. Se vrací na místo činu. Jsme znova v Glenholmu po týdnu a pár dní.
18. července. Frčíme z Klintholmu do Německa a vzhledem k tomu, že skoro nic nefouká, tak se tak užíváme na palubě snídaní. Sluníčko svítí, nic nám nechybí. Jedeme rychlostí jednoho uzle, to znamená, že za 2 dny jsme... Vzhledem k tomu, že opravdu vůbec nefouká, jedeme na motor. Blížíme se k pásmu rozdělené plavby. Teď jsme právě míjeli pásmo rozdělené plavby, to znamená, tam jsou vytyčené trasy, kudy plují linkové lodě a nákladní lodě. To první den, kdy nám vítr nepřeje vůbec, pátek, 2 hodiny. Máme za sebou přeplavbu z Klintholmu, bohužel celou na motor, že nefouká a tady někde zakotvíme na dnešní noc. V Německu zakotvili jsme v zátoce na severu směrem k Dánsku, které nechcem stále opustit. Ostrov Hiddense s majákem, odkud jsme před 14 dny vyplouvali. Dneska pečeme chleba, takže Ráďa zadělává těsto, které bude chvilku odpočívat, kynout, pak bude následovat pečení. Takže jdeme chytat ryby při západu slunce. Před 1/4 hodinou zapadlo sluníčko a na druhé straně vychází měsíc. Krásné ráno 20. července. Jsme na kotvě vedle ostrova Hiddense za Rujánou. Celou noc s náma vlnky krásně ploupovaly, takže se nám báječně spalo. A my se těšíme, že skočíme do průzračných baltských vod. Je neděle 21. července. Odplouváme z našeho dvoudenního kotviště u ostrova Hiddense, který je právě před námi. Před chvilinkou jsme dorazili do Piti Maríny v Budeminu. Je pondělí 22. července. Venku už asi 2 hodiny leje, ale nám to nevadí,
protože využíváme dnešní den k zaslouženému odpočinku. A tady u nás to vypadá následujícím způsobem. Varná konvice, protože jsme připojeni na elektriku. Kamínka, protože si přitápíme. Můj brloch. Vářič, dneska budeme péct vídeňský dort. A tady kapitán studuje, co nás čeká. Vídeňský dort je hotov, odpolední kávička také. Je úterý ráno 22. července a my se chystáme odplout. Je 5 hodin a 5 minut. Odjíždíme z Pudeminu, je 5 hodin 20 minut. Sluníčko akorát vychází. Je úterý 22. července, blížíme se k Týsol. Ahoj! Tohle hodíš Petrovi, jo? Tohle? Jo, to co máš, hodíš Petrovi. Můžu Petře, co máš dělat dřív? Hustý! A proto jsem kupoval tu lovo. To je super. Tak ráno, Týsol, za chvilku budeme odjíždět do Neuhofu. Máme to štěstí, že právě přijíždí rybáři. Asi přivezli nějaké úlovky. Je tam kormidla. Za náma Týsol. Přesně po 3 týdnech se vracíme tam, kde jsme začali, do Neuhofu. Tady to vypadá, že nějaký volný místa jsou, ale nevím, jestli budou zelený. Jsme přistáli, loď jsme zakotvili. A přistáli jsme šťastně proto, protože Iveta je naprosto dokonalý kormidelník. A já ti moc děkuji.